řeku. Jmenuje se Kůň. Važte si ho, lidé, ať nám jich pár zbyde. Jmenuje se Kůň. Jmenuje se Kůň. Jmenuje se Kůň. Slečna s bílou lisinkou, tam někde v pastvinách. Zombie si pojeban. Kurva, ty vole, tohle je tak strašně vybrdaná, ty vole, třeba mi vyhulte prdel už, kurva, čůráčci, skurvený samý nedomrlý embryo, to prostě hraje plebík, ty vole, si přijde, vole. Tebe to spadlo, iš, vole. Ne, pardon. Holky se musí hýčkat. All around me are familiar faces. Haunted Hills. Jo? A kámo, už jsem dostal. Kámo! 92. týr. 90. týr? A tam je 200, kámo, hvězdy. Jo, ty slepice jsem si tam dal, no. Líbí se tam moje slepice, kámo? Čum, já jim normálně můžu do prdele strčit ruku, vole. Čuč. Hele, slepice, takhle do prdele. Co máš prdele, ty kurvo? Jo. Jo. No, ono to není vtipný, ale je to docela prdele. Asi si to je nechám, kámo.